Takže jenom moc děkuji za krásný úvod. Samozřejmě někteří z vás už mě z jojo závodu znají, někteří ne, protože doufám, to bude stejný zážitek jako ty druhé. Každopádně já vám dnes ukážu triky s touhle věcí, která se nazývá oficiálně footback, ale vy to můžete znát spíše pod názvem hakisak, jak je tento míček z republice. A některý footback je plněný třeba olověnými závaží na ryby, někdo tam má kamínky z pláže, někdo písek. Já jakož mám 3 dioptry, tak mám takovýhle trošku svítící, abych na to dobře viděl. Úplnými základy ve footbacku jsou kopy, ale asi všichni z vás ví, jak to vypadá, takže to přeskočíme, ale ukážeme si stejně některé základní triky a tím jsou zastavení footbacku na noze. Footback se dá zastavovat na špičce, na vnitřní straně boty, neboli na insideu, na vnější straně, neboli na outsideu. A to poslední zastavení je maličko komplikovanější. Je to inside za stojnou nohou ve skřížené pozici, který se nazývá clipper. Děkuju, děkuju. Těžký to není, když to děláte třeba 12 hodin, takový 2 roky, tak je to úplně v pohodě. Každopádně to je stále základ. S footbackem se dají dělat věci mnohem zajímavější a to jsou například obtočení footbacku. Obtočit jednoduše, i v druhém směru, i druhou nohou, na rozdíl českého fotbalového národňáku. A pochopitelně i víckrát za sebou. Díky moc. Krátká otázka na vás. Myslíte si, že je možné dvojité otočení? Takhle. Kdo si myslí, že ano, poprosím vás ruce nahoru. Jasně, nechte je nahoře, kdo mi to sem chcete přijít ukázat. Jasně, zase to zůstane na mě, jako vždycky. Možné to je, vypadá to následovně. Stejně dobře se dá tento trik předvádět i v druhém směru. I druhou nohou, ale tolik času bohužel nemáme. A samozřejmě i víckrát za sebou. Díky moc. Aby to nebyla taková nuda, dají se zapojit i jiné části těla, například hlava. Děkuju, Vašku, děkuju. Je to hezký, když vám tleská i mistr Evropy. A taková zajímavost u footbacku, každý trik má samozřejmě svůj název. Já bych například ukázal leg beater, neboli drtič nohou. Vidíte, že když špatně šlápnete při tom triku nebo se kopnete, tak to není úplně příjemný. Dále máme egg beater, neboli drtič vajec, předvedu. Tak chytří si domyslí, děkuju. Když je ta obtoč hodně takhle hluboko provedená, tak to taky není příjemný. A vrcholem těchto drtících triků je potom pig beater, neboli drtíč prasa. Pro ten žádný vysvětlení nemám, ale vypadá docela pěkně. Tak aby jsme to tady celý neprokecali, tak já mám pro vás připravenou svoji první sestavu. Bude to sestava s fotbalovým míčem. Takže já na chvilku odložím mikrofon a půjdeme na to. Yeah.
Tak ještě jednou moc děkuju. Samozřejmě je to sport hrozně fyzicky náročný. Takže já bych si teď trošku odpočinul. Mám pro vás připravenou takovou krátkou soutěž o můj vlastní míček z vlastní edice. A ta soutěž bude úplně jednoduchá. Kdo ho chytne, vyhraje. Rozumíme všichni? Klidně se shromážděte. Vašku, ty už máš. Tak jdeme na to, jo. 3, 2, 1. Tak to bylo rychlý, já doufal, že se budete o něj chvilku prát, že se odpočinu ještě víc. No, nedá se nic dělat. Každopádně, kdo nechytil footback a přesto by si to chtěl vyzkoušet, prosím? Dobře, super. Můžete zajít do obchodu, koupit si nejmenovaný balíček sladkostí a zkusit kopat do něj, protože je to skoro to samé. Je to teda asi tak dvakrát těžší, ale splní to ten účel. Jak v ruce zmačkáte, tak se dá na noze dobře i zastavovat. Já to mám domů hrozně daleko, já je budu ještě potřebovat. Tak a já bych teď poprosil tady Jirku, který mě sem pozval, a vystoupení domluvil, jestli by mohl přijít sem ke mně na pódium. Obrovský potlesk pro Jirku. Ale Jirko, já jako samozřejmě hrozně moc ti děkuju. A já bych chtěl lidem ukázat, že když třeba nechytili míček, nechtějí utrácet ani za bombony v krámě, takže je ještě jedna varianta, jak si footback vyzkoušet. Protože každý z vás má určitě u sebe mobilní telefon. Jirko, máš u sebe mobilní telefon? To je super, to je super. Já, hele, já svůj vlastní z nějakého důvodu nenosím, že jo? Uvidíš proč. Takhle, půjčil bys mi ten mobilní telefon? No, nevím, trošku mám strach. Hele, ať to není na mě. Chcete, aby mi Jirka půjčil mobilní telefon? Jestli jsem to správně spočítal, 841 pro a jeden se zdržel a to jsi byl ty. Tak to je demokracie, to jako nemůžeš nic dělat, že jo? Hezky, tady pěknej. Takhle, mě někdo podezřívá, že ty telefony jakoby nejsou pravý, jo? Tak taková krátká ukázka svítí, vidíte to všichni, tady můžu. Já taky ne teda, já mám teď... to bylo podivné vystoupení, ale dobře, vidíte, tady mám třeba telefonní seznam, listuju. Takže telefon je funkční, já ti akorát vypnu zvonění, aby mě to tu nerušilo, protože vtipálci vždycky volají, tak. Jirko, mě se dřív stávalo, já jsem se vracel ať už ze školy nebo od někud jinou domů, vytahoval jsem klíče z kapsy, měl jsem v té kapse i mobilní telefon, který vylítnul a kolikrát se roztřískal. Ale to je dávno, jo, úplně v pohodě, to je dávno. Protože já jsem si řekl, že by bylo dobrý naučit se ten telefon na nohou zastavovat, aby se to nestávalo. Jednoduchý to je, když ten telefon přitom vylítne přímo před tebe. Jo, zastavíš takhle na špičce. Hele, o něco horší to je, když ten telefon letí takhle do strany a musíš použít ten klip na to zastavení. Obvykle vždycky ten figurant, co mi půjčuje mobilní telefon, takhle stojí a takhle mu buší srdce, jo? Já to úplně cítím vždycky. Jirka je veselý, tomu to nevadí, že jo, to je v pohodě. Takhle, někdy se to nepovede na první pokus, člověk ten telefon musí zastavit třeba na dvakrát. Já jsem se chtěl ale naučit něco, co na světě nikdo neumí s tím mobilem, no. A ta věc vypadá tak, že ten telefon vyhodím z toho klipru. On mi obkrouží kolem hlavy a zase ho zastavím zpátky v té výchozí pozici. Tady je to hrozně zajímavý. Tady jsou totiž tři možnosti. Buď ten telefon trefím hned hlavou a je docela těžký kovovej, takže asi pojedu někam na šití. Nebo ho netrefím ani hlavou a díky těm třem dioptrím ani nohou. A nevím, jak moc rychle běháš, možná taky pojedu na šití. Nebo se mi to povede a já doufám, že všichni mi zapleskáte. Chcete to vidět? Jako chceš to vidět? Že se ptám, jasně, jasně. Já teda chci, ale uvidíme, jak to bude probíhat. Tak jdeme na to.
Tak druhý pokus. Jirko, já ti moc děkuju. Obrovský potles pro Jirku. A úplně na závěr jsem si pro vás připravil jedno ze svých starších vystoupení, který si ale troufám říct, že jste ještě nikdo nikdy neviděli. Tak doufám, že se vám bude líbit. Opět odkládám mikrofon a zasneme si ještě tady tu, jestli můžeme. Já bych chtěl zasnout tady tu jenom tu velkou, zbytek může zůstat. Super, super, tak to je paráda. Tak odkládám, jdeme na to. Nahlas říkal. Je čím smáz jedno a čím on the grace to recreate this air to go down slower go longer walk calmer. Doufám, že se vám show líbila. Užijte si hezký zbytek dne a zase někdy se vidíme. Ahoj!